Čau lidi, tady je Bumbal a tohle video bude rychle, protože já si tady jenom proklikám a potom to vypnu, ukážu vám, jak se na to s podzemím a to bude tak všechno, co v tomhle let's play si ukážeme. A tohle let's play je druhý už, tak a klikneme si hlídku, tak dostali jsme goldy. Teďka jdeme na arénu. Tady Takama. Ne, jestli to čtu dobře, tak to zautočíme. To si přeskočím, no nedá se, nevadí. Tak, teďka půjdu na podzemí, když 12 minut to, já dám do toho, no já vám jenom ukážu, co na tom. Takže tady mám vulkánského ducha, tady mám mimozemce a tady mám strašidlo. A teďka do cechu se podívám. Tak, ještě to můžete přečíst, co si tady píšou. Tady něco přispěl jenom. Tak, třeba 200 píši. To je jedno, třeba. Tak. A tak. Tak, dám si hlídku na 10 hodin. No, nevím, jestli mi to jde na 10 hodin. Čekat. Jo, tak. Ne, to si tak dáme. A jdeme na Vara Matiska 31. Takže čekajte, tak. Tak. Přeskokneme hlídku. Tak. Dáme si tak postavu a vylepšíme si životy. Mojich mám fakt málo, na to, že jsem var. No, že si to vylepším. Promiňte zase za lagy, ne, mám... Já už to ještě trošku vylepším. No, tak to stačí. Tak, dáme si arénu. Tak. No, teďka se nám to ještě loguje, takže se nám to ještě přidává. A vidíte. Ještě se nám to přidává. Dobře. To vše? Dobře? Ne. A furt se nám to ještě vylepšuje. Tak, už arenu si dáme, tak třeba Epse si dáme, no tak nám to vybralo teďka Liliat, teďka Dasku, zase mi to nenačte, super, no dobré, tak už přeskočím, vyhrál jsem, tak, dám podzemí, tak a ho bych měl už dát tady toho, Temnovou, myslím, že se jmenuje, ale fakt moc neberu, Piranal Temnovou, tak, víte, mu nechám víc jak půlku ještě, že zatím podzemí nedávám. Tak podívám se do cechu.
Tak co tam přispěju za 5000. Tak. A vyhlásíme na někoho válku. Tak. Takže tak. A my jsme dvoučicatý, takže my jsme tady. A kdyby fakt měl někdo zájem, tak mi napište, jo. Takže klidně můžete napsat. No, tady na ně třeba to je jedno. Tak. Tak. Tady si dám ještě lítku. 10 hodin zase. No, ne. Tak. OK. Přidáme. A teďka Luna Matyho 317. Tady taky si klikneme hlídku. 588 zlaťáků, super, takže teďka jdem do cechu. Tak, dám útok, tam. A taky něco přispěju. To je jedno, tak ne, přidáme, jsme zlí moc. Tak, teďka do podzemí teda. Zase, tady bych měl dát toho voodoo, mistra voodoo. Co myslím, no, mistr voodoo, se jmenuje tak. Tak, zautočím na něho. Chtěl by to kritik, aby jsem mu dal. Hlavně ne on mi, ale já mu. Tady mu bylo, no. Mu bylo celkem hodně, no. Když dal ty kritiky, tak bych ho dal. Ještě arénu si dáme. Ne, tak. Tak, vyhrali jsme. Tak. Teďka si dám hlídku. A už to asi ukončím. Tak. Hlídku. Tak. OK. Takže už jsme všechny prodali, všechny 3 světy, že? Tady, ano, ještě tady možná arena půjde dát. A nejde. Ještě minutu se počkat. Tady co je? Zase někdo psal asi. Tak. A to by bylo pro dnešek všecko. Jestli se vám toto video líbilo, tak mi dejte like, po případě odběr, a jestli mě chcete podpořit, tak dejte i sdílet. Tak se mějte, čau.